Právě se jedeme podívat do Medlánek na rodinný dům s prostornou garáží a okrasnou zahrádkou. Je to až na samotném konci a je to pouze kousíček do nádherné přírody. Pokud budete bydlet tady, už nebudete mít žádné trable s parkováním. Můžete nechat auto přímo na ulici, můžete vjet na vjezd, anebo zajet rovnou do garáže. Dům je dispozičně řešený jako 6+1, přičemž každé patro má kolem 80 metrů čtverečních. Najdete tady dvě koupelny, dvě toalety, šatny i atypické pokoje protažené do podkroví. V suterénu si můžete dokonce zřídit i plnohodnotnou pracovnu se zázemím. Zahrada s terasou jsou ideální pro drink, jídlo, ale i jako prostor pro vaše děti. Oželíte i menší rozměry, a to z toho důvodu, že pouhých pár metrů je odsaď Medlánecký rybník se sportovišti, Medlánecké letiště, zámecký park a hlavně Velká Baba. Pokud se vám dům a jeho okolí líbí, a myslíte si, že by mohl být vaším novým domovem? Ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.